Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, konečně se nám to podařilo, je váleční zpravodaj pan Milan Zadělák. Milane, vítej a jsem rád, že se nám konečně podařilo najít termín, kdy ti to vyšlo, aby jsme si mohli tady popovídat ve studiu. Ano, také jsem rád, že nám to konečně vyšlo a zdravím všechny posluchače a přeju příjemný podvečer. Tak, vážení přátelé, a protože Milan Zadělák se pohybuje tam, kde se něco děje, ano, tak samozřejmě teď nás tady rezonuje všechny válka na Ukrajině, protože to je něco příšerného, on to zažil na vlastní kůži, takže si začneme povídat právě o té válce a dostaneme se k dalším tématům souvisejícím. Milane, v první řadě by mě zajímala jedna věc. Naše mainstreamová média tvrdí, že při ohlášené ukrajinské ofenzivě na Krym je přeplněn Kerčský most, jak obyvatelé Krymu a především Sevastopolu utíkají ze strachu před ukrajinskou armádou. Ty jsi tam byl v té době. Ano. Tak je to pravda, nebo já jsem viděl i záběry tam ukazovali. Ano. Tak jak to tam vlastně je? Bojejí se tam ti lidi, utíkají, nechtějí bojovat, nechtějí se bránit? Jak to tam vlastně je ve skutečnosti? Ano, tady by se dalo říci, že na každém šprochu pravdy trochu. Ty kolony aut tam opravdu jsou před Krymským mostem, jsou z obou stran, ale musím říct, že ty kolony těch aut nejsou, protože by lidé utíkali z Krymu. Já jsem to osobně ověřoval, tuto informaci, protože jsem ji taky zachytil tady z médií, ověřil jsem to a ty kolony jsou tam proto, protože Krym je obrovská rekreační oblast. Dřív tam jezdili turisté z celého světa, teď už tam teda jezdí jenom v podstatě Rusové a několik málo lidí z oblastí, které se z Rusy kamarádí. A ty lidé tam jezdí na dovolenou. A konec prázdnin, kdy tato informace proběhla, vlastně znamená to samé, že ty lidi neutíkají z toho Krymu, ale vrací se domů. Ale současně se tvoří kolony v obráceném směru, protože mnoho lidí tam v té době... Ano, ven z Krymu jsou kolony. Protože ty lidé se vraceli domů z dovolené. Ale na druhé straně, to znamená příjezd z Kerče na ten Krymský most, tam se také tvoří kolony. Ale je to tím, že ty lidé ještě přijížděli v té době na tu dovolenou. Ty záběry tady proběhly. Bylo vidět, že ty lidé mají hodně věcí, že mají střešní nosiče, ale když se podíváte na kolony například na chorvatské hranici, tak tam vidíme možná ještě větší kolony. Já bych ještě doplnil takovou informaci, že ty kolony se tam tvoří proto, že na tom Krymském mostě, a to s obou stran, jsou namátkové kontroly. Protože obyvatelé Krymu čelí vlastně teroristickým útokům. Tam hlavně v Simferopolu, to je takové hlavní město Krymu, tak tam na tržnicích neustále slyšíte z rádia a z rozhlasu varování před možnými teroristickými útoky, aby se lidé neshromažďovali na tržnicích a tak dále. Působí tam podle mých informací asi 20 členná skupina z Ukrajiny, která má právě za úkol nějakou tu diverzní činnost vyvolávat zmatek, strach, podpalují, ničí auta a dokonce i nějaké výbušniny tam pašují. No a ty obyvatelé Krymu se toho trošku bojí. Takže jsou tam namátkové kontroly a kontrolují ty auta, takže to funguje takový režim pohraniční. Jako když se přijíždí hranice, tak tam se logicky tvoří dlouhé fronty. Tak na tom Krymském mostě to je úplně ze stejného důvodu. Lidé jedou na dovolenou, z dovolené, no a na těch hranicích nebo na tom Krymském mostě probíhají ty kontroly a to dělá vlastně ty zácpy. Tak to je asi tak odpověď na tvoji otázku. Ty jsi říkal, že tam jsou ty kontroly. Ano. My jsme byli spolu ve styku telefonickém. Ano, my jsme hovořili spolu na Krymu. Tak ty jsi vyjížděl z toho Krymu, jsi vyjížděl dál na pevninu. Nechytli tě taky náhodou jako člena nepřátelského státu v nepřátelské Evropské unii? Jak to tam probíhalo? Já bych to nenazval nechytli. Chytli a nechytli. Byli jsme dvakrát kontrolováni. Jednou se dokonce stalo, a to přímo na tom Krymském mostě, že jsme museli vystoupit z auta. Mě osobně se ptali, kam jedeme. Já jsem jim odpověděl, ptali se mě potom, jestli nemáme zbraně, jsem s úsměvem odpověděl, že žádné zbraně nemáme, všechno v pořádku, nastoupili jsme do auta a pokračovali v cestě.
obrovský smích v autě a dozvěděl jsem se, že ten voják vůbec nepoznal, že nejsem Rus. Že... Jo, to ti říkala ta ano, průvodkyně. Ta paní, ano, mi to říkala, že vlastně vůbec neměli žádné podezření, jo, protože jinak bychom tam byli asi několik hodin. Kdyby, a stalo se tím, že tě někdy taky vyhmátli, třeba někde jinde, že jsi Čech. Ano. To se stalo, když jsme přijížděli, už jsem odjížděl na letiště v Soči, tak před Soči byli, jako před velkým městem, protože Soči je bývalé olympijské město, ano. Takže tam byly také kontroly a také jsme byli vylosováni na Mátkově. Tentokrát chtěli pas i ode mne a policista, který dostal do ruky můj pas, náhle skoprněl a zjistil, že má v ruce svatý grál. Podíval se do pasu a říká mi rusky: tak zdrav svůj Milan, tak si vystup, ať se trochu blíže seznámíme. Asi hodinu mě tam prohlíželi, museli jsme ukázat všechno, co máme, dokonce i do kapes se mi dívali. Ale nutno podotknout, že i když jsem byl pro ně řečeno jejich, nebo nazýváno jejich optikou, z nepřátelské země, oni sami říkají ze země lží, tak i přes tento fakt se chovali velmi korektně, necítil jsem žádné nepřátelství. I když jsem byl důkladně zkontrolován, takhle pořád dělali svoji práci. A když zjistili, že teda nemám u sebe žádný zbraně, že nejsem terorist, že nepašuji výbušniny do Soči, tak poděkovali, popřáli šťastnou cestu a pořádku jsem odjel. A ten policista ještě podotkl, že se k nám chovali slušně a že by byl rád, kdyby i my u nás v Česku jsme se k ruským občanům chovali tak, jako oni ke mně na Krymu. Tak já bych si to přál taky, ano. Protože já vyznávám dlouhodobě, bez ohledu na tuto nešťastnou válku a už celý život, dlouhý život, že by lidi se neměli mezi sebou prát, protože si to nějaký páni přejí, ale měli by se spolu spíš domlouvat. Tady se taky objevilo, že na Krymu vázne zásobování kvůli sankcím, dokonce jsem četl na mainstreamových médiích, na internetu, že sankce, které uvalila Spojené státy a Evropská unie na Rusko, takže způsobují zásobovací problémy, že jsou tam dokonce rvačky o nějaké zboží a tak dále. Tak jak to tam vypadá? Já teda viděl fotky, takže to je otázka pro vás, vážení přátelé, tak Ivane, prosím. Asi nejsi sám, kdo zachytil tuto informaci. Já jsem ji taky zachytil, a to sice v době a v situaci, kdy jsem byl v Simferopolu, to je to město na Krymu, kouřil jsem z okna svoji cigaretu odpolední a díval jsem se přes aplikaci na mobilní telefon na naše zprávy CNN Prima News, abych viděl, co je v Česku nového a tak dále. Najednou tam zazněla informace, že na Krymu neteče pitná voda, že tam nedostatek vody a díky sankcím na Krymu nejsou hranolky a už ani brambory, takže hranolky nejdou vyrobit, je tam nedostatek brambor. Tak jsem si říkal, že to je taková nějaká asi dezinformace, protože já tady jsem na tom Krymu, fyzicky přítomen. Voda mi normálně teče, protože jsem si před 10 minutama vařil kafe. Sprcha taky fungovala. Ale pro jistotu jsem šel do kuchyně a zkontroloval jsem, jestli ta voda opravdu teče. Tekla. Říkám, tak to je dezinformace. A co ty brambory? Teď já jsem ráno byl stoupaný na nákupu a že jsme diskutovali, který hranolky koupit, protože jich tam měli asi 20-30 druhů. Já jsem odvětil, že je mi to úplně jedno hranolky jako hranolky. Ale tak nějak mi to vyskočilo, ta situace z toho rána, kdy jsme diskutovali o těch hranolkách. A teďka slyším, že na Krymu nejsou hranolky. Tak. Toto považuji ze strany našich médií za hrubou dezinformaci. Jenomže tyto dezinformace médiím snadno prochází, protože lidé, jako si ty, jako naprostá většina lidí, nemají možnost, jako já, si tu informaci okamžitě ověřit. Lidem nezbývá nic jiného, než tomu věřit nebo pochybovat. Ale tu pravdu se z našich médií určitě nedozvědí. Tak můžeme se to dozvědět z Telegramu, ano. Kde se hodně pospouštějí videa z lidí právě z Ruska, z Krymu, z Doněcka. Notabene, když jsme u toho Doněcka, ty jsi byl přímo ve válečné zóně před časem,
v roce 2015-2016. Kde jsem slyšel na těch videích, co si tam dělal, ano, pro tu mexickou televizi. Ano, mexickou televisa. Tak tam jste byli pod palbou v podstatě, protože tam to bouchalo neustále. Tam nejenom my jsme byli pod palbou byl celý Doněck. My jsme tam natáčeli dokument, jak vypadá, tehdy to ještě nebyla válka, říkalo se tomu na Ukrajině antiteroristická operace ATO. Ukrajinská strana nám vystavila ATO press karty, na které jsme se dostali vlastně až na druhou stranu té bojové linie do Doněcka, což byla část ovládaná separatisty. Promiň, že ti skočím do řeči, já to nemám ve zvyku, ale aby to bylo jasné, vy jste byli na ukrajinské straně i na doněcké straně. Ano, my jsme natáčeli ten konflikt na obou stranách toho konfliktu. Zažili jsme na Ukrajině, ve Slaviansku, tenkrát byl Slaviansk ještě pod kontrolou ukrajinské armády, i když tam několik týdnů předtím, než jsme tam dorazili, probíhaly prudké boje, ale už byl, jak oni říkají, osvobozený tou ukrajinskou armádou, takže to bylo ukrajinské území, tam jsme natáčeli ty škody, výpovědi lidí a tak dále. Ještě v několika dalších vesnicích, kde jsme natáčeli s vojáky. A potom v rámci objektivity jsme se potřebovali dostat na druhou stranu toho konfliktu, to znamená na území, které v té době ovládali separatisté, jak my tedy říkáme, oni sami slovo separatisté považují za urážku. Ano, já si nedivím. Říká se opolčeně, opolčenci, u nich se tak říká, u nás jsou to separatisté, jo? Tak jenom pro srovnání. No a zbytek pobytu asi 10 dní jsme natáčeli právě v tom Doněcku, anebo v celé té Doněcké oblasti. Byli jsme na Pískách, natáčeli jsme boje o Doněcké letiště, o které v té době se sváděly velmi prudké boje, protože to letiště byla vlastně jenom kouřící ruina. Tam už nebylo v podstatě o co bojovat. A to nás zajímalo. Dozvěděli jsme se, že ale to letiště je důležitý strategický bod pro obě strany, protože pod tím letištěm vedou optické kabely a vlastně celá infrastruktura. Kdo ovládá to letiště, v podstatě tu kótu, tak ovládá celou tu Doněckou oblast. Informačně v podstatě. Teď bych se chtěl zeptat, jestli jsi se bavil s lidmi, kteří to zažili, to bombardování, jestli jsi tam byl někde na místech, kde byly ty rozbombardované domy, a tehdy a dnes, jak se na to ty místní obyvatelé dívají? Tak máme to po pořádku. Ano. Ano, v tom Doněcku v té době nebyl vůbec žádný problém dostat se na místa, která jsou, jak říkáš, rozbombardovaná. Ti lidé neutíkali a myslím, že neutíkají ani dnes. Já jsem se jich na to ptal, protože jsme hovořili například s jedním pánem, kterému ukrajinská vládní zbraň rozbila dům. Točili jsme ty škody, které napáchala na jeho domě. Mluvili jsme s ním a mimo jiné jsem se ho zeptal, a to se nebojíte? A on mi odpověděl, my už je privykli. Oni už se zvykli. Je to osud. Je to osud, ale já ty lidi docela chápu, protože když jsem přijel poprvé do toho Doněcku, do té opravdu války, tak jsme spali v hotelu. Já jsem měl na sobě kompletní oblečení, neprůstřelnou vestu, helmu, v jedné ruce batěl, v druhý kameru a byl jsem připraven kdykoliv odejít. Za několik dní, asi za 3-4, už se střílelo mnohem blíž toho hotelu a jsem tam byl bez jakékoliv balistické ochrany v tričku, kouřil jsem a byl jsem úplně klidný. Jo, takže opravdu se na to dá zvyknout a bohužel musím říct, že se dá zvyknout úplně na všechno. I na to, že když natáčíme reportáž, tak překračujeme mrtvé lidi. Už ani nemáme tendenci je točit, nebo v té době jsme neměli tendenci to natáčet, samozřejmě jsme nějaké obrázky pořídili, ale ono nejde složit reportáž jenom ze záběrů na mrtvé lidi. Ano, samozřejmě také to tam patří. Ty obrázky jsou rozostřené, ale nám šlo především o to zjistit tu situaci, jak to vnímají lidé na Ukrajině, jak to vnímají lidé právě v tom Doněcku. Hovořili jsme s lidmi, navštívili jsme nemocnici, konkrétně nemocnici Kalinina, kde pan doktor Nikilov, Nikolaj Městerov nám dal rozhovor, kolik zhruba raněných tam přiváží denně. On říkal, že teď už ty boje, hovoříme v roce 16, nejsou tak intenzivní, ale neustále se tam bojuje a bohužel jsou přiváženi do té nemocnice stále více civilistů a v poslední době i se smrtelnými zraněními. Před nemocnicí jsme potkali paní před márnicí,
která i se svou rodinou vycházela z márnice, plakala. Chtěli jsme se jí zeptat, co se stalo, ať nám popíše situaci. Ty lidé pochopitelně s námi vůbec nechtěli mluvit. Ale když jsme řekli, že jsme z Mexika nebo pro mexickou televizi a že nás zajímá jenom, co se jim stalo, tak ty lidé čím dál ochotněji začali povídat, až se s náma mimo kameru úplně normálně bavili. A potom už jim nevadilo, když jsme prostě s jejich dovolením zapli kameru. A takže jsme celý ten velmi emotivní rozhovor natočili. Ta paní říkala, že v jeden den přišla o syna i manžela najednou. Ukazovala nám, jak ukrajinská armáda rozsíla tu nemocnici. Nad našima hlavami byly vlastně ty trosky té nemocnice, která byla ale stále funkční. My dnes posloucháme o tom, jak ruská armáda střílí na nemocnice v každé zprávě. Já to zachycuji každý den, kdy slyším ve zprávách, že ruská armáda zaútočila na nemocnici, na školku, na děti a dělá to dojem, že ruská armáda má jediný cíl vyhladit děti a civilisty. Jo, je to samozřejmě nesmysl, to nedělá žádná armáda, ani ta ruská, ani ta ukrajinská, žádná armáda nestřílí primárně na civilisty. Ale v té době chci podotknout, že v té době ta nemocnice byla opravdu plná nemocných lidí. Vím to, protože jsem byl vevnitř. Dělali jsme rozhovor s paní, která měla zásah střepinou do ledvin, s mladou ženou, která byla také postřelená na ulici, na třetí Kalinina, přímo v Doněcku. A ta nemocnice byla opravdu plná pacientů a my jsme na vlastní oči viděli, jak ty škody, které vlastně na té budově té nemocnice napáchala ukrajinská vládní zbraň. Čili tady se člověk musí dávat otázku, kdo si vlastně začal. Ale ano, je to válka, plnohodnotná válka a když se střílí, tak jsou oběti a bohužel jsou i na straně civilistů a to na obou stranách, to je důležité vědět, nejenom na straně Ukrajinců. Jdeme do dnešní doby. My se tady dozvídáme a oni si totiž ti mainstreamoví novináři sami protiřečí, jestli to dělají záměrně, abychom to viděli, jak musí psát, a nebo jestli to dělají z blbosti, nevím. Ale já jsem zachytil zprávu, myslím, že nejenom já, ale všichni z mainstreamu, že tu záporskou jadernou elektrárnu, mimochodem ta je 6x větší, než byl Černobyl, ano. Má 6 jaderných bloků, takže ji ostřeluje ruská armáda a že ji chce zničit. Ale v zápětí jsem se dozvěděl z mainstreamu, že prezident Volodymyr Zelenský apeluje na mezinárodní společenství, aby donutilo Rusy, aby nepřestávalo ze záporské elektrárny, kterou obsadili, posílat proud do Ukrajiny. Tak jak to vlastně je? Když to si přece si nebudou ty Rusové střílet na vlastní vojáky, když to mají, a nebo to mají Ukrajinci a bojejí se, nebo jak to je? Ano, fakt. Že to je protiřeči. Ano, je to protimluv, ano, nedává, ty informace opravdu nedávají smysl, protože ruská armáda tuto záporožskou elektrárnu obsadila plně již v březnu tohoto roku. Vybudovali si tam pozice, mají tam i nějaké sklady a podle našich médií nebo podle Ukrajiny, a my samozřejmě citujeme to, co řekne Ukrajina, Rusko tu elektrárnu odstřeluje. Nevím, jaký smysl má pro ruskou armádu střílet do vlastních řad a na vlastní sklady zbraní. Obě strany se obvinují a prezident Zelenský se velmi rozhořčil nad tím, když tam byla teďka ta komise AAE, ta atomová bezpečnost komise. Ano. Tak se velmi rozčilil nad tím, že teda ta komise nezařídila, že Rusové tu elektrárnu opustí. A ruská strana chce vysvětlení, proč ta komise vlastně neřekla, kdo kam střílí, protože tam byli a museli to vidět. A ruská strana chce teďka vysvětlení. Oni to neřekli. Oni to neřekli, protože samozřejmě nemůžou říct, ano, střílí tam Ukrajina. Ano. Je to, jsou to samozřejmě spekulace, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak to ano, z logiky věci dává smysl. Těžko říct, kdo kam střílí, ale logika mi říká, že žádná armáda by asi nestřílela na vlastní pozice. Osobně si myslím, a teď je to jenom moje osobní domněnka, že ruská armáda ovládá tu elektrárnu, dělá si na ní nárok, protože zase viděno optikou Rusů, oni v době Sovětského svazu tu elektrárnu postavili, zaplatili, vybudovali a spustili.
tehdy ještě nevěděli, že to staví pro nepřítele. Takže viděno jejich optikou, oni chtějí zpátky. Oni to považují za svoji elektrárnu, proto ji obsadili. Nehledě na to, že ten proud, která ta elektrárna vyprodukuje, chtějí využít pro sebe. Že jo? Oni to mohou považovat jakousi válečnou kořist. Viděno ukrajinskou optikou, je to zase, že agresor obsadil i jejich elektrárnu. Na jejich území. Na jejich území, no, také no. To chtějí. Takže je potřeba to vnímat z obou stran a člověk si potom udělá jakýsi lepší obrázek o tom, jak to tam opravdu je. A myslím, že ruská armáda opravdu tu elektrárnu obsadila, má ji, provozuje ji a ukrajinská armáda ji chce zpátky. Střílí okolo té elektrárny. A střílí na tu přehradu, co je zásobuje na tou vodou na chlazení. Ano, protože si úplně nedovolí žádná armáda na tu elektrárnu přímo střílet. Ale tady bych chtěl lidi uklidnit, protože já jsem se o to trošku zajímal a jsou to v podstatě volně dostupné informace na internetu, že přední odborníci na atomovou energii, na elektrárny se shodují na tom, že ta elektrárna je postavená tak, že odolá jakémukoliv útoku, aby došlo k úniku radiace nebo, nedej bože, přímo k jadernému výbuchu v té elektrárně, tak by tam opravdu na ten reaktor musela dopadnout nějaká menší jaderná zbraň. Takže taková ta panika, co šíří pan prezident Zelenský, že svět je na pokraji jaderné katastrofy, protože Rusko střílí na elektrárnu. I kdyby na ní střílelo, tak já chci všechny lidi uklidnit, že nemusí kupovat jodové tabletky. To akutní nebezpečí výbuchu opravdu není tak horké, jak se nám tady podává. Muselo by se stát opravdu velmi něco opravdu velmi závažného, malý jaderný útok, aby to mělo takovéto katastrofické následky. Já jsem taky se dočetl, že samozřejmě z druhé strany, a pak se dostaneme ještě k další tématům, ale že Rusové tu elektrárnu prohlížejí právě také proto, že tam bylo úložiště vypálených těch palivových článků z toho uranu 235. To je v každé elektrárně atomové, ano. Ale že tam měli Ukrajinci zařízení na eventuální výrobu té špinavé jaderné bomby. Samozřejmě tohle je ze ruské strany. Ty jsi tam byl, slyšel jsi i, nebo měl jsi možnost slyšet i druhou stranu, tak jsi si mohl udělat obrázek. Myslíš si, že je pravděpodobné nebo nepravděpodobné, že by Ukrajina uvažovala o výrobě té špinavé atomové bomby? Já vím o tom, že Zelenský požádal mezinárodní společenství, Evropskou unii, aby mu poskytla jaderné bomby v tom konfliktu. To je oficiální. Ano. Ale jak to bylo s tou výrobou, právě by mě zajímalo. Jestli jsi se dověděl i z té druhé strany nějaké informace. Samozřejmě slyšel jsem tuto informaci, ale zase, já jsem novinář a každou informaci, kterou vypustím, potřebuji mít ověřenou, ozdrojovanou. A v tuto chvíli mohu jenom konstatovat, že jsem i tuto informaci zaslech. Možné to samozřejmě, vyloučit se to nedá, ale potvrdit to nemůžu, protože já úplně nechci být ten šiřitel těch dezinformací, o kterém se teďka mluví. Takže já tuto informaci nemůžu ani potvrdit, ani vyloučit. A osobně si myslím, nebo takto, jsem ochoten připustit, že tak může být, ale netroufnu si tuto informaci potvrdit. Teď se podíváme na jinou otázku spojenou s tímhle konfliktem. My jsme tady měli 3.9. a ty už jsi tady byl v Česku. Ano. Velikou demonstraci, podle oficiálních údajů 70 tisíc, podle srovnávacích fotografií tam bylo z miliony chvílek, tam bylo víc než milionu chvílek a tam tehdy říkali, že tam bylo 120 tisíc podle včerejšího pořadu. Ano, obecně se uvádí 70 až 100 tisíc. No tak podle pana Kolera, který to tam nějak porovnával, tak tvrdil, že tam nebylo vyloučeno ani až 140 tisíc lidí. Takhle, já bych to upřesnil. Ty čísla na takovýchto akcích jsou vždy pro nás novináře velmi ošemetnou záležitostí, protože ti, co tu demonstraci pořádají, tak zveřejňují čísla, která jsou samozřejmě nadsazená. A většinou, druhá strana to snižuje, jasně. To samozřejmě snižuje. Když jako novinář to nějakým způsobem odhadnu, tak vždycky mě jedna nebo druhá strana napadne, že to není pravda. Takže je potřeba říct, že podle organizátorů tam bylo až 120 tisíc a podle státního organu tam bylo 70 tisíc. A si udělá každý obrázek sám z fotografií, které jsou veřejně dostupné. Přesně tak. Ale pan premiér Fiala prohlásil, podobně jako před 32 lety, pomalu 33 lety, pan
generální tajemník ústředního výboru KSČ Miloš Jakeš, který na demonstrace na listopadových dnech 89. roku prohlásil, že jsou to demonstrace vyvolané imperialistickými, americkými a prozápadními elementy, a pan Fiala to též prohlásil, jenom že to dělají proruští. Proruští trolové prohlásil. Ano. Pak to se trošku zmírňoval, ale tohle to prohlásil, já ti slyšel na vlastní já ti, Vladimíre, odpovím ti otázkou. Dokážeš si vůbec v nejbujnější fantazii představit, že by byla nějaká takováto demonstrace a vláda, proti které byla tyto demonstrace, by řekla, ano, tam byli demonstranti složení z inteligentních a spokojených lidí, proto přišli demonstrovat. A ještě navíc se jim nelíbilo to, že my nic neděláme, nebo to, co děláme, děláme blbě. Ano, také jsem slyšel protinázor, který je velmi rozšířený, že tam to nebyli žádní proruští trolové, proruští lidé, ale že to byli lidé, kteří se bojí, že tam vlastně přišli ze strachu o budoucnost. Lidé, kteří jsou vyděšení z budoucnosti, nevidí, co bude v zimě, nevidí, jestli budou mít za co topit, vůbec čím topit, nevidí, jestli bude elektrika, bude plyn, nebude plyn, pravděpodobně nebude. A že to byla vlastně demonstrace bojících se lidí. Já bych to chtěl ještě trošičku upřesnit. Ty lidi se nebáli. To nebyli vystrašení lidé, to byli naštvaní lidé. A slušně jak řečeno. Vláda pana Fialy, vysílače signálu, vysílá nám neustále nějaké signály, tak tady bych chtěl říct, že tady vlastně nespokojení a naštvaní občané chtěli panu Fialovi a celé jeho vládě vyslat jasný signál. Pane Fiala, proberte se a začnete něco dělat. Nejlépe odstupte, nebo bude opravdu zlé. Tak takhle já vnímám ten signál, který z té demonstrace vycházel. Já jsem měl možnost mluvit s několika lidmi, kteří se té demonstrace osobně účastnili. A jsou to úplně normální lidé, kteří dokonce i podporují Ukrajinu. Nejsou vůbec proruští a byli tam a přišli vlastně vládě dát takový vzkaz. A těm lidem bylo úplně jedno, kdo tu demonstraci svolal, kdo tam vystupoval. Za to oni nemají žádnou zodpovědnost. Ti lidé se chtěli na tom Václaváku sejít a ten vzkaz té vládě dát. A teď jsme u toho, proč jsem se na to ptal. Tady totiž všichni, včetně nás, Svobodného rádia, kteří se snažíme říkat objektivní pravdu o konfliktu na Ukrajině, tak jsme označovaní jako proruští trolové a kremleští, já nevím, a že nás platí Putin a já nevím, co ještě. A přitom ale my nejsme proti ukrajinští, proruští, ani protiameričtí. My tady říkáme jenom pravdu. Jak to vnímáš ty, když ta pravda je poněkud jiná, než se nám ji snaží jako jednu jedinou povolenou tady prezentovat? Jedinou a správnou pravdu. No. Já bych chtěl tady zdůraznit, že já celou svoji novinářskou kariéru se snažím být velice objektivní. Když řeknu A, chci říct také B. Když natáčím na ukrajinské straně konfliktu, chci natáčet i na druhé straně konfliktu. Mám takovou potřebu dát prostor jedním i druhým. A tady vlastně já jsem zachytil tolik lží z našich informačních kanálů, hlavně z mainstreamových médií. A já mám takovou tendenci ty lži jako napravovat a uvádět na pravou míru. Jenže těch dezinformací tady už je tolik, že já mohu vypadat jako velice prorusky. Protože to uvádím na pravou míru, protože to tam mám, dá se říct, z první roky. Ale chci každého ujistit, že nejsem ani proruský, nejsem ani proevropský. A já si osobně můžu myslet, co chci. Můžu fandit, komu chci. Ale jako novinář si musím zachovat určitou nezávislost. Nadhled. Ano, ono je těžké někdy si tu novinářskou nezávislost udržet. Podívej, když jsme byli na té Ukrajině východní, na straně ovládané separatisty, tak jsme se setkali s jedním člověkem, který stál uprostřed rozbouraného kouřícího domu v troskách. Ukazoval nám zbytky rakety, která mu přiletěla na dům, zmrzačila jeho dceru a zabila matku. On nám to ukazoval a vlastně je to člověk, kterému ukrajinská vládní zbraň rozbila dům, zabila člena rodiny, druhého zmrzačila a teďka mi řekni, jak s tím člověkem můžeš v tu danou chvíli nesouhlasit.
A v tuto chvíli bylo velmi těžké zachovat si tu novinářskou nezávislost a předstírat, že si to novinářsky netýká. To je velmi těžké, je to velmi osobní, když se s těma lidmi opravdu setkáte. A já bych chtěl ještě říct jednu věc k podporovatelům Ukrajiny, nebo ne k podporovatelům Ukrajiny, ale k podporovatelům vyzbrojování Ukrajiny. Těm lidem, kteří své pomocí vyrábějí zbraně, rekonstruují tanky ve svých firmách pro Ukrajinu, přispívají finančními dary na zbraně, na náboje pro Ukrajinu, tak většinou nebo naprosto všichni tyto lidé nikdy v žádném válečném konfliktu osobně nebyli. A válečný konflikt vnímají jako nějakou bojovou hru, která se děje daleko od jejich hranic. Je to vlastně, vnímají to jako sportovní zápas a jednomu týmu prostě fandí. Ale kdyby tito lidé byli přímo v té válce a viděli to utrpení těch lidí na tom místě, i když je to území jakoby nepřítele, ale to je jedno, pořád jsou to lidé, pořád jsou to úplně stejní lidé jako my. A kdyby ten člověk, který přispěl na ten granát, viděl, jak tomu děcku to utrhlo nohu, granát, který on financoval, tak si myslím, že by to přehodnotil. Mm. Alespoň doufám, že v těch lidech ještě tolik morální slušnosti, že by ty lidi litovali, i když v poslední době vem si tu holčičku, tu dceru toho ruského politika, která zahynula při tom bombovém útoku nedávno v Moskvě. No, tak to nebyla holčička, byla dospělá holka. Dospělá holka, ano, ano. Ale Medugina. Ano. A je to filozof. A největší paradox je, když jsem o tom hovořil, když se to stalo, to je jako úvod k mé další otázce, jak to vnímáš ty, tak já jsem hovořil o tom, že já odsuzuju jakoukoliv válku. Já bych ještě se na chviličku, promiň, že skáču do řeči, já bych se k tomuhle tématu ještě na chviličku vrátil. Ale protože já se tomu hovořím. Jak to slečnu to zabilo, tak jedna naše nejmenovaná politička řekla, že jí tý slečny vůbec není líto. To říkala Jana Černochová, ministryně války. Já jsem to nechtěl říct. Já říkám vždycky všechno naplno. Ano, a tak právě proto jsem obviněván. Když takovouhle věc řekne jakýkoliv člověk, že mu není líto civilní oběti, že mladé ženy, tak už je to minimálně zvláštní, ten člověk je nějakým způsobem asociální. Ale když to řekne vrcholný politik, představitel státu, tak to už považuji, ani nechci říct za co, prostě takový člověk nemá v politice co dělat, který tohle to řekne. A oni právě ji označovali, někteří naši posluchači, to jsou ty, kteří jezdí, já jsem dneska viděl přes Prahu, jet z člověka v český a pražský auto, to ano. Teďka se omluvám, že jdu mimo téma, já se k tomu vrátím, jo. Ale mě to teda úplně zarazilo. A on měl na tom autě připevněnou českou a ukrajinskou vlajku. Já takovéto auto potkávám několikrát za den. Strašný. Ale v této souvislosti si vzpomínám, jak když válka na Ukrajině začala, tak někdo namaloval na nábřeží velké písmeno V. Řešilo se to v televizi, ale ne kvůli tomu, že to bylo V, což je považováno za symbol té ruské agrese, ale řešilo se to, že to je vlastně poškozování cizího majetku. Všechny mainstreamové média hned vyčíslovali škody, které tím mohlo vzniknout. Já jsem ti včera jel v Holešovicích při vjezdu do tunelu Blanka ve směru do centra z Holešovic a tam je taková zítka a ta byla celá pomalovaná ukrajinskými vlajkami a mezi nimi bylo napsáno, já budu možná trošičku vulgárně, kdybych to měl citovat, ale cituji, ruská válečná lodi, táhni do prdele. Putine, vrahu dětí, jdi do prdele. Omlouvám se za ten výraz v médiu, ale musím to citovat. Takže nejenom, že nikdo neřeší vulgarizmy, které jsou veřejně napsané, ale ani poškozování cizí věci. To je naprosto v pořádku. Ještě jsem nezaznamenal, že by to někdo vůbec řešil. Je to tam už několik dní. Ale když někdo napíše jednoduché V na kus betonu, tak toho byly plná média. Tady zase mám pocit, že se úplně neměří stejným metrem. No tak ne, pocit, to je skutečnost. A já se vrátím to k tomu, co jsem chtěl říct, že oni ti tupci, kteří, včetně naší ministryně války, protože to není ministryně obrany, to je ministryně války, tak ti totiž vůbec nechápali jednu podstatnou věc. Otec Dugin, té novinářky, té mladé holky, tak je filozof, politolog
a je velkým, poměrně byl velkým kritikem Vladimíra Putina. Mm-hmm. A ta dcera šla ve stejných šlépějích, ona nebyla protiruská, ona o válce se jako nezměla, ale ona byla, se snažila být objektivní, to znamená, že kritizovala chyby, které ruská strana dělá. Ano. A oni z ní udělali ti novináři a ti hloupí lidé, kteří si neověřují ty fakta, tak z ní udělali nacistku a to mě rozčililo. Takže to je dobře, že to byla nacistka. Nebyla to nacistka. Já bych vůbec neřešil, jestli to byla nebo nebyla nacistka, kdo byl její otec, kdo byla ona. Prostě byla to mladá žena, která žádnou agresi nespůsobila, nikomu nic neudělala. Byla to mladá žena, která prostě chtěla jenom žít. Zahynula omylem. A někdo v naší politice řekne, že jí není líto. No právě. No ale ono to není všechno. Ty jsi přišel ještě s informací o tom, a já jsem ji nevěděl, abych se ti přiznal, to jsi mi řekl před vysíláním ty, a rád bych, abys to tady řekl, že my máme jeden světový unikát. My vysíláme české vojáky, aby bránili naše vyslanectví. Ano, já jsem tuto informaci zachytil dnes dopoledne ve vysílání České televize, kdy tuto informaci potvrdila i paní Černochová. Já jsem si tuto vysílání v aplikaci, tuto informaci pustil ještě jednou, jestli jsem se nepřeslechl. A opravdu tam zaznělo, že mimo jiné posíláme 20 vojáků českých. České armády. Ano, do Kyjeva. S určitým úkolem, a tím úkolem je chránit českou ambasádu v Kyjevě. Tak před kým, pro boha? To je dobrá otázka, protože v Kyjevě, pokud já vím, žádní ruští vojáci nejsou, ze Samopolu sem nestřílí. Případně tam může přiletět, ano, je to možné, nějaká raketa z dálky, to už se stalo, může, ale ti vojáci s tím Samopolem přes záda tomu stejně nedokáží zabránit. Tedy já si kladu, od rána si kladu otázku, proč ambasádu hlídá 20 českých vojáků. Protože standardním řešením je, když je ambasáda v ohrožení válečným konfliktem například, tak se ta ambasáda evakuuje, pokud není bezpečná. Ale naši ambasádoři se tam vrátili s tím, že už je tam bezpečno. Tak si kladu otázku, je tam bezpečno nebo není? Má se ta ambasáda evakuovat nebo ne? Protože 20 vojáků tam opravdu nic nezmůže. Možná by dokázal zasáhnout proti nějaké teroristické akci, která je teda dost nepravděpodobná zrovna v Kyjevě. Ale dělá to na mě pocit, že to je spíše takový politický tah a jakýsi způsob, jak dostat a zapojit naši armádu přímo do toho konfliktu. Protože z mého pohledu už je to přímo poslání naší armády do válečného konfliktu do té země, která je v přímém konfliktu. To znamená, že paní Černochová naplnila slova premiéra Fialy, který už před časem prohlásil, že Česká republika je ve válce s Ruskou federací. No, Česká republika není v žádné válce. On to prohlásil. Já to trošku upřesním. Tu válku jsme si my jakýmsi způsobem adoptovali. A vypadá to tak, přirovnejme to k nějakému zápasu. Ukrajina má zápas, dejme tomu sportovní, s Ruskou federací. A my působíme v jakési roli rozleskávaček toho ukrajinského týmu. My je povzbuzujeme v té válce. Nepřestávejte bojovat, umírejte dál. My vám dáme, tady máte míčka, máte čím házet, posíláme tam zbraně, tady máte drezy, tady máte všechno. Hlavně nepřestávejte bojovat. A teď se dostáváme k tématu, k tomu úplně hlavnímu. Já jsem těch válek viděl několik, byl jsem v těch válečných konfliktech, viděl jsem na vlastní oči umírat lidi, viděl jsem dopady munice, vím, jak je válka strašná věc. A myslím si, že prvořadým úkolem vyspělých zemí a především Evropské unie by mělo být tu válku zastavit. Zastavit boje. Protože když se zastaví boje, tak ať ty strany potom třeba dalších 50 let potom jednají u kulatého stolu, kde bude jaká hranice, kam se nebude posouvat. Ale z mého názoru, můj názor je ten, že by se měla okamžitě zastavit válka všemi možnými dostupnými prostředky. I za cenu nějakých územních ústupků. Protože hranice se během desetiletí, staletí mění, podívej se na jak vypadala před 150 lety, dneska vypadá úplně jinak. A samozřejmě to není konečný stav, ty hranice se budou nadále měnit. Vidět umírat lidi, já si myslím, že lidský život
ať už čikoliv, ať už ruského vojáka, ruského civilisty, ukrajinských civilistů, ruských, ukrajinských vojáků, že má mnohem větší cenu než 20-30 čtverečních metrů nějakého lesa nebo louky. A myslím si, že snahou všech rozumných lidí by mělo být ty boje zastavit. Ty boje jsou příčinou v podstatě všeho, co se teďka děje. Takže zastavení bojů já osobně vnímám jako naprostou prioritu. Ale bohužel vidím jenom snahy o podporu toho konfliktu, dodávky zbraní. A v této souvislosti jim Evropa Ukrajině už dala docela hodně peněz, ty sbírky nekončí, naopak se ještě navyšuje pomoc. A ukrajinská armáda si musí nějakým způsobem obhájit to, co s těma penězma a s tou pomocí dělá. Proto je potřeba ohlašovat nějaké úspěchy, protože kdyby Ukrajina ohlásila občas nějaký úspěch vojenský, tak by vlastně řekla světu, že ta pomoc vlastně přichází vniveč. No a když ty úspěchy se nedostavují, tak se musí nějaký úspěch vymyslet, že? A to jsou ty zveličené, dílčí, malé úspěchy té ukrajinské armády. Hodně lidí i na Ukrajině, a to mi píší lidi Ukrajinci, kteří tady léta pracovali a teď se vrátili před tím konfliktem, ještě umí česky a píšou mi, ano, a poslouchají naše rádio, tak dávají tu válku za vinu nasazenému Šaškovi, jak tam psali, Zelenskému. Všeobecně se o něm tvrdí, že je kokainista. Jo, jestli je nebo není, já ho toho neviděl, ale tvrdí se to a tvrdí to i ve Spojených státech na webech. Já když jsem byl na Krymu, tak jsem mluvil s jednou paní, která prezidenta Zelenského měla tu čest se s ním setkat ještě v době, kdy nebyl prezident, když byl herec, a to přímo na Krymu. A byla s ním v hotelu a popisovala mi situaci, kdy Zelenskému, já se tam jedne říkám prezidentu Zelenskému, ale Zelenskému tehdy to nebyl prezident, došly drogy. Říká, že nejspíš kokain, ale neví jistě. A po celém hotelu byl velký poprask, protože scháněl drogy, byl nepříjemný, tam kopal do dveří a celou tu situaci mi velmi detailně popisovala. Nemyslím si, že by měl nějaký důvod si to vymýšlet, ale říkám tak, jak jsem to slyšel. U toho jsme ho nikdo neviděl. Ano. Já jsem si dal i tu práci a navštívil jsem i městečko, kde má prezident Zelenský nějaké nemovitosti. Tu nemovitost jsem viděl, natočil, nafotil. Můžu říct, že docela hezký barák. My jsme se, nebo respektive já jsem uhnul od té původní otázky. Ano. A já se k ní vrátím, je to spíš filozofická otázka. Když tady člověk, třeba jako ty nebo my v rádiu, Svobodném rádiu, říkáme tu pravdu tak, jak ji cítíme, jak ji vidíme, snažíme se být naprosto objektivní, tak jsme proruský. Jak říct pravdu, abychom ti lidé, co říkají tu pravdu, nebyli takhle nálepkováni? Jak to vůbec udělat? Je to možný? Nebo proč se to děje? Já ti zkusím odpovědět následujícím. Nedávno jsem zachytil v médiích, v našich mainstreamových médiích, informaci, že ruská strana nebo v Rusku všeobecně jsou perzekuováni a zavíráni novináři, kteří nazvou jejich speciální operaci válkou. Takže vidíte, jaký nedemokratický systém totalitní tam je, že novináři jsou zavíráni za to, že informují o speciální operaci jako o válce a tak dále. To jsou teda nedemokratie. Já jsem si tu informaci ověřoval a ano, je to tak. Opravdu, když novinář v Rusku řekne, že se jedná o válku, nebo když se vyjádří nějakým pochybovačným způsobem, nebo nedej bože, tu operaci odsoudí, tak opravdu dostane těch 20-22 let natvrdo. To je taky ale hrozně. Pozor, ale to říká stát, který sám, ale naše lidi taky trestá za schvalování. Ale představ si, že v našem státě, ty třeba jako moderátor rádia, představ si, že by nějaký moderátor v televizi řekl například: hrdinská ruská armáda osvobodila město Cherson od ukrajinských fašistů.
To jsem si vymyslel, to je fiktivní věta. Co si myslíš, že by se tomu novináři stalo? Asi to, co se stalo mně za to, když jsme tady měli pořad o Katyni, která tedy to je historická událost stará přes 80 let a my jsme dostali informace a materiály, že ono to vyvraždění těch Poláků nemuselo být z ruské strany, protože to neodpovídá těm historickým faktům, které jsou dneska k dispozici. A ejhle, začal mě stíhat dokonce hlavní rada policejní Národní centrály proti organizovanému zločinu a hrozí mi 6 měsíců až 3 léta. Protože jsem obviněn. Gratuluju. Za to, že jsme tady dokonce o tom hovořili. Takže náš stát to dělá něco podobného, ale i o historických, opravdu historických událostech. Ale další věc, která by mě zajímala. Umíš, jsi novinář, válečný novinář, umíš vysvětlit, já to neumím vysvětlit, abych nebyl... Zeptej se a uvidíme. Abych nebyl neobjektivní, abych nebyl zaujatý, tak to neumím vysvětlit. Ale nikdy jsem nezaslechl, a už jsme o to tady v rádiu hovořili, že se tady vedlo spoustu válek se spoustu mrtvých, třeba v Iráku jich bylo 1,5 milionu, z toho 400 tisíc dětí. V Jemenu už řadu let umírá tisíce dětí, tisíce lidí a nikdy jsem neslyšel, že bychom posílali humanitární pomoc, že bychom odsoudili agresora, že bychom vybírali peníze, posílali tam těm utlačovaným zbraně. Jak je to možné, že všude jinde ve světě daleko krvavější války nechávají český politiky v klidu, teda vládní politiky, protože třeba někteří opoziční politici o tom hovoří, a tady se všichni tak angažují. Tak teď jak tady, je to možný? Teď si mě s tou otázkou trošičku předběhl, protože já jsem měl v úmyslu se tě zeptat na to též. Takže teď se nacházíme v trošku patové situaci. Oba se ptáme na to též. Víš co, Vladimíre? Pojďme se zeptat třeba, některý z našich posluchačů bude znát odpověď a pak, když, milí posluchači, znáte odpověď na tuto otázku, tak neváhejte a v příští hodince nám zavolejte na naše studiové telefonní číslo 731-720-756. Budete vítáni v našem vysílání. Přesně, a my jsme zvědaví na vaše odpověď, na vaše názory. Protože my jsme se tady o tom bavili před vysíláním a ani jeden na to nedokážeme odpovědět. Ano, ano, přesně. A já jsem byl tak zlobyslný, že jsem se na to Milana zeptal. Ale ono také záleží na tom, kde ve světě, kdo vede jakou válku proti komu. Protože když bojovala Amerika v Kuvajtu, v Iráku a tak dále, tak tam šlo přece o humanitární bombardování. Ale tady jde o agresi, že jo, to je velký rozdíl. O humanitární bombardování podle pana prezidenta Václava Klause, Havla, tak šlo v Jugoslávii. Konkrétně, kde jsme se dostali k tomu? Konflikt Jugoslávii. Vladimír, teď mě zajímá, co si ty jako člověk představíš pod pojmem humanitární bombardování? No to je to bombardování, který provádí ten, kterého musím obdivovat a adorovat. Když to dělá ten druhý, tak je to nelidské, jo, je to válečný zločin, ale ty bomby, které házejí ty naši spojenci, tak to je humanitární pomoc. Hele, já jsem asi možná pacifista, ale já si pod pojmem humanitární bombardování představuju to, co slíbilo Rusko, že bude letos v zimě schazovat bomby na evropská města, a to bomby pro pambutanové, abychom tady nezmrzli. Tohle je podle mě humanitární bombardování. To by bylo humanitární bombardování. A teď jsme to trošku odlehčili. Ano. No, teďka my všichni, tak jsme proruští, protože my říkáme tu pravdu, jo. Já říkám pravdu, a přitom nejsem přímo proruský. Já taky nejsem proruský. Já třeba... Ale uznám, že tak může vyznít, protože když vyvrátím lež, například tu, že na Krymu není voda, nejsou tam brambory, tak můžu vypadat dost prorusky, to uznávám. Ale není tomu tak. My to tady říkáme opakovaně, my nejsme ani proruští, ani proukrajinští, ani proameričtí, ani proevropští. A tím jsme podezřeli. My jsme totiž pročeští. Ano. Jo, protože... Dneska, zeptám se tě jinak, Milane.
jsi taky už zkušený chlap. Jak je to možné, je to taková zase pítomá otázka, jak je to možné, že dneska určité kruhy považují slovo vlastenec za pejorativní význam a dělají si z něj srandu? No, možná na to znám odpověď, nevím, jestli je správná, ale zase můžu říct to, co já si myslím osobně, a ty to neber jako... Ne, já jsem chtěl znát tvůj osobní názor. Protože jsou tady skupiny, které jsou trošku podle mého názoru agresivní od začátku, a priori bojují proti vládě, ať už je jakákoliv, a nazývají se sami vlastenci. A proto vlastně se to malinko obrátilo, když vlastenci, ať už jsou to vlastenci nebo nejsou, nebo si jim tak říkají, pořádají nějakou akci, tak proto je to a priori spojováno prostě s nějakou agresí a vnímáno prostě negativně. Ale slovo vlastenec je vlastně naprosto správné slovo pro lidi, kteří to myslí se státem, s Českou republikou dobře. Ať už jsou to politici, můžou být vlastenci, anebo to mohou být lidé, kteří jsou politicky a verbálně trošku neohrabaní, nemají tu správnou retoriku, přesto se považují za vlastence, ale obě dvě strany, oba týmy o tom vlastně myslí s tou republikou dobře, a to jsou vlastenci, a takhle by to mělo zůstat. A jestli někdo si pod pojmem vlastenec představí protistátní živly, tak je to jeho věc. Máme 8 minut do konce, tak se zeptám poslední otázku. Ale to uteklo. Vždycky, když si povídáme, tak to uteče. To říkám všem našim hostům. Když jsou to zajímaví hosti. Protože některý hosti tam to neutíká, jaksi. Ale to je otázka, ty to znáš. Milane, prosím tebe, tady máme zcela nezvratné důkazy o tom, že na Ukrajině panuje nacismus a fašismus. Vidíme nespočet videí, nakonec s tím i chlubí ty jednotky Azovo a podobné, který mají tetování Hakenkreuze. Dokonce se viděl vojáky z toho pluku Azov, který měl na prsou vytetovaného Adolfa Hitlera a přes něj Hákový kříž. Viděl jsem fotky ukrajinských válečných uprchlíků při dnu Ukrajiny, kteří si udělali shromáždění a měli tam děti ve věku 5 až 10 let, které hajlovali. Setkal jsi se někdy, když jsi byl jak v Rusku, tak na Krymu nebo na Ukrajině, s tím, že to ti lidé vnímají taky podobně? Tak já bych... Úplně nesouhlasím s tím, že máme nezvratné důkazy, protože já jsem tyto fotky viděl jsem i ta videa, no, ale úplně fotky nemohu považovat za nezvratný důkaz. Jo, nezvratný důkaz je, když mě nějaká skupina, se kterou jsem v osobním kontaktu, řekne, ano, my jsme fašisti, Heil Hitler. Ale tak to je to pro mě nezvratný důkaz. Není pro tebe důkaz, že ukrajinští váleční uprchlíci, kteří žijí tady na z našich dávek, ano, tak oni si tam udělali akci při dny Ukrajiny nezávislosti a děti jim tam hajlují. Ano, tohle já nevyvracím. Ty děti malí o tom nemají ponětí, ano. Ty někdo musí zanavíst. Ale zase musím říct, že nemusí jít nutně o celoukrajinský proces, že to nemusí být celá Ukrajina. Já jsem se tam setkal na Ukrajině s lidmi, kteří vyloženě zastávali tento fašistický názor. Jedna paní mi říkala, doslova budu citovat, můj děda byl banderovec, táta byl banderovec a já jsem také hrdá banderovka. Hitler je můj hrdina. Tohle mi řekla paní na Ukrajině. Ale nemůžu říct, že to je názor celé společnosti. V každé společnosti jsou lidé, kteří zastávají takový nebo opačný názor. Vem si, že i v naší společnosti jsou neofašisté. Jsou tady lidi, kteří si svůj byt vyzdobují hákovými kříži, mají tam na zdi fotku Hitlera a nedá se říct, že bychom byli přímo fašistická společnost. Ano, na té Ukrajině je to o malinko víc. Ten prapor Azov, který jsi zmínil, tak byl, teď nechci říct úplně fašistický, ale používal přinejmenším fašistickou symboliku. Ano. Ano, je pravda, že byl podporován vedením Ukrajiny vládou, protože dělal tu špinavou práci. Ale úplně nemůžu říct, že celá Ukrajina je fašistická.
a nezvratným důkazem. Já teď chci trošičku oponovat, jenom aby jsme si o tom popovídali. Já ti budu znovu ještě oponovat, mám ještě čas. A hodně... Já jsem viděl fotky prezidenta Zelenského při hajlování, při nějaké té slávě. To jsi mohl vidět, protože prezident Zelenský předtím, než byl prezident, byl herec. A v té době hrál v seriálech, měl divadelní role, mohl hrát různé role, mohl hrát třeba i v nějakém filmu z doby okupace. A takhle ty fotky mohly vzniknout. To musíš sám připustit, že takováhle fotka hejlujícího prezidenta Zelenského může být z doby jeho kariéry. Ano, je to podezřelý, ale není to pro mě důkaz, že jde o fašistu. Ani to, že vyznamenával, lidi z praporu Azov, kteří padli v té válce, přestože věděl, že se podíleli na vraždách civilistů? To je zajímavá otázka. Asi není úplně na mě, ale pokud mohu říct svůj názor, podle mě to prezident Zelenský věděl. A jak už jsem říkal, prezident Zelenský podporoval ten prapor Azov. Otázka je, jestli věděl, že je opravdu tak fašisticky orientován, jak se říká. Jo, já si myslím, že to věděl. Taky ten prapor Azov ke konci, když věděl, že mu hrozí zajetí, tak odstraňovali všechny fašistické symboly. Rychle vlastně se přeorientovali jako na normální bojový prapor. Jenom, že jim to bylo málo platné, protože většina svět těch... Svět už to věděl, ano. A druhá věc, většina těch příslušníků toho Azova, stejně jako příslušníci SS, byli identifikovatelní tím tetováním, protože oni se tak nechávali jako poznávací znamení tetovat. Já jsem slyšel i názor některých našich politiků, přirovnali Vladimíra Putina, prezidenta Putina, k Adolfu Hitlerovi. To jsem taky slyšel, ano. Tak já bych chtěl říct, že toto přirovnání je úplně, jak se říká, mimo mísu, protože Rusko, na rozdíl od Adolfa Hitlera, nemá nic proti Židům. Nechce vyvraždit Slovany, dokonce ani nechce vládnout celému světu, nestaví koncentrační tábory. Takže tady to přirovnání k Adolfu Hitlerovi je opravdu úplně mimo. A nechce expandovat. Je, ano, může být považován za agresora, protože myslím, že prezident Putin opravdu napadl svrchovaný stát, i když vlastně pro něj to není svrchovaný stát, protože on neuznává vládu, která vlastně nevznikla z voleb, ale z puče, on vládu neuznává. Ale je faktem, že tento stát napadl. Tady je otázka, proč ho napadl. Určitě to nebylo tak, že by se jednou krásného rána prezident Putin vzbudil a řekl si, tak ho dneska napadneme, hele Ukrajina, a to je dobrý nápad, napadneme Ukrajinu. Tak to určitě nebylo. Já už jsem, když jsem se vrátil z toho Donbasu z Doněcka v roce 16, 17, 18, jsem tady upozorňoval na to, že tam to spěje k velkému konfliktu, že by se to mělo řešit, že by svět se tím měl zabývat, ne nad tím zavírat oči. Nikdo mě neposlouchal. Říkal jsem, že dospěje k tomu konfliktu. Ono to k němu opravdu dospělo. My jsme to tady říkali v rádiu taky. Ano. A navíc říkal to i Vladimír Putin, který nás opravdu neplatí. Možná, kdyby nás platil, tak bychom nemuseli mít starosti s tím, že když mi vyhořel ten mixážní pult, takže musíme si dát od Martina Dukáta, protože bychom okamžitě měli tolik peněz, že bychom si pořídili nový a technici by to udělali. Možná za jeho podporu dostaneš od Vladimíra Putina nový pult. A to byl samozřejmě vtip. Takže ano, my tohleto tím, že tady říkáme tu pravdu, no tak tím jsme označováni za proruské, ale je to kravina. Poslední otázka. Milane, jak ty cítíš, my jsme pro ruské bezpečnostní síly nepřátelský stát. Bez zesporu. My jsme dneska zařazení mezi státy podporujícími terorismus. Mm-hmm. Jak cítí obyčejní ruští, krymští obyvatelé Čechy? Jak je berou Čechy? Jak se na tebe dívali jako na příslušníka toho nepřátelského stavu? Máme sice hrozně málo času, ale zrovna konkrétně na tuto otázku ti mohu dát naprosto konkrétní odpověď, protože já jsem toto zjišťoval, když jsem byl osobně na tom Krymu. To je otázka, která mě zajímala úplně nejvíc, jak oni nás vnímají. A ptal jsem se na to lidí. A
Většina těch lidí, nebo naprosto všichni lidi, mi řekli, mluvíš tady s náma, podívej se kolem sebe, dělá ti někdo něco, cítíš nějaké nepřátelství? Necítím, odpovídám. Tak vidíš. A my bychom byli rádi, kdybyste se chovali k našim lidem úplně stejně, protože vy tam jste velký rusofobové, chcete vyvolávat strach, a teď nemyslím vás lidi, ale vaše vláda chce ve vás, v lidech, vyvolat strach z Ruska a nenávist k Rusku. A ty, když sem přijedeš jako člověk, tak si vítám, sám vidíš, že ti každý nabídne kávu, nabídne pohostění a ochotně ti odpoví na všechno, na co se ptáš. Je pravda, že jsem necítil nikdy žádné nepřátelství, přestože jsem byl ze země, která je Ruskem vnímána jako nepřátelská. Já bych to shrnul. Obyvatelé Krymu konkrétně, na které jsi se ptal, vnímají naši vládu jako nepřátelskou, ale vědí, že lidé jsou Slovani stejně tak jako oni a že lidé tady jsou normální a že se těší na to, až tato situace skončí a Češi budou zase jezdit na Krym a oni budou moci jezdit do Karlových Varů a do naší krásné Prahy, jak sami oni řekli. Tak a teďka úplně naposledy budeme mít přestávku a muziku a ty si tu muziku uveď sám. Moc rád, tak muzika, kterou vážení posluchači uslyšíte za malý okamžik, tak je nahrána kapelou Vynález zkázy. A v té kapele já hraju na basovou kytaru a přinesl jsem dneska úplně nové CDčko, které se jmenuje Asfaltový svět. A my si z ní zahráme několik písniček a ta první bude, pokud se nepletu, písnička s názvem Láska je dovolená. Tak vážení přátelé, Vynález zkázy je tady. Já se budu těšit po přestávce opět naslyšenou. Make
všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Že skoro lítám. Ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám. Kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Mě zbývá, odpověď neskrývám, občas to v očích ještě cítím, kolik je věcí, co mi střílej z palice. Ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám. Kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Hlídá. Hlídá.
zapomněl říct. Padám do mrákot v myšlenkách, že skoro lítám. Kdo jsem já? Tu je náš
náš svět určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět, nemůžem pořád odpouštět. Prostě jim smrdíme, nesmíme v ničem ustoupit. Jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Tak máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám válečného zpravodaje, skvělýho kluka, Milana Zeděláka. Milane, a já ti ještě jednou přeji hezký večer a děkuji za pozvání. A tobě taky. My jsme tady, vážení přátelé, ještě neprobrali jednu otázku, já se na to zeptám teďka Milana. A je to otázka, kvůli které byly mimo jiné také demonstrace. A ta otázka je sankce vůči Ruské federaci a hrozící totální zaražení nejen plynu, ale i ropy. No totální zaražení hrozící. Ono už vlastně je, protože Rusko už zastavilo dodávky plynu do Evropy a hrozí tím, že už je neobnoví, pokud Evropa nepřistoupí na některé jeho podmínky. A jednou z těch podmínek je ustoupení od protiruských sankcí. Právě s tím prohlášením vyšel bývalý prezident Medvěděv. Ano. Teď je to předseda Bezpečnostní rady státu, který prohlásil, že za prvé, aby byly dodávky plynu obnoveny do Evropy v nezměrném, teda v jakémkoliv množství, tak má tyto čtyři podmínky. Co na to bude říkat? Za prvé Nord Stream 2, který je naplněn, stačí jenom se domluvit a už to běží. Ano. Za druhé platba v rublech. Mm-hmm. Za třetí umožnění firmám, které obchodovaly s ruskými komoditami, odblokování jejich účtů, protože jim zablokovali Evropa. A za čtvrté, zrušení sankcí Evropské unie vůči Rusku. Všechno, co se tady jmenoval, se dá zařadit do jednoho slova sankce. Ano. Pro všechno, co jsi jmenoval, se to dá jsou sankce. Sankcemi. A Rusko vlastně chce zrušení těch sankcí výměnou za dodávky plynu, protože Rusko si velmi dobře uvědomuje, jak důležitý pro nás, speciálně pro Českou republiku, je ruský plyn. On ví, že jsme na něm v podstatě závislí. A teď už se to v tuto chvíli dá nazvat vydíráním. Prezident Putin už nás vlastně teďka vydírá. Ale milá vládo, co jste čekali, když více jak půl roku tady Rusku okopáváme kotníky, urážíme ho, děláme sankce. Čekáte vy, vládo, něco jiného? Já osobně se domnívám a vlastně obdivuju prezidenta Putina svým způsobem, že tohle už neudělal dávno. To je vlastně naprosto logická odpověď na sankce. Sankce za sankce. A pokud se chci zeptat na nějakou predikci, co bude dál, tak osobně si myslím, že Česká republika ani Evropa od těch sankcí neupustí, protože to je vlastně jediný nástroj Evropy, Západu, jak můžeme Rusko někam tlačit. A speciálně naše vláda, premiéra Fialy, je na sankce velmi hrdá. Buší se neustále do hrudi, jak sankce jsou perfektní, účinné a jak je ještě zvýšit. Je to naprosto nesmysl. Já jsem v tom Rusku viděl dopad sankcí na Rusko a ten dopad, nechci říct, že tam není vůbec žádný, ale je tak minimální a už vůbec není zásadní pro Rusko tak, aby nebylo schopné vést válku, protože ty sankce byly vlastně uvaleny na Rusko proto, aby Rusko na tom bylo ekonomicky tak zle, aby nebylo schopné dál vést válku. To byl vlastně primární důvod těch sankcí. A jak je vidět, sankce se opravdu osvědčily. Mají velký dopad, ale bohužel na nás. Přesně tak. A dokonce i německý ekonom prohlásil, že po dobu té války v Ukrajině na Ukrajinu zisk Ruské federace za prodej plynu
ropy jiným státům než Evropě, pokrývá finančně veškeré náklady na, tu, na vedení té války. Já teda nejsem ekonom a úplně se nemůžu k tomuto fundovaně vyjadřovat, ale dává to smysl, protože jak já jsem viděl v Rusku, fungují obchody úplně normálně a lidé tam říkají, vaše sankce jsou nám k smíchu, protože my se vám na nějaký Colgate můžeme vybodnout, my si umíme vyrobit taky zubní pastu a dokonce lepší, nějaký McDonald's si také můžete strčit, my si umíme vyrobit svoje vlastní housky, protože my máme pečiva a obilí a nerostného bohatství mnohem víc než vy. Bohužel musím říct, že mají pravdu, protože když jsem viděl ty pole, ty obrovský pole oseté kukuřicí obilím, tak jediná otázka, která mi vystala na mysli, pro boha, jak tohle chtějí sklidit. No, oni to umějí. To musí být tisíce a tisíce kombajnů, který svízejí. Ale oni to umějí, no. A je pak, že v těch obchodech nechybí nic. Naopak jsem tam našel všechno zboží, které je u nás vidět, a ještě mnohem víc druhů různých produktů, které my vůbec neznáme. Já jsem ti ukazoval fotky. Já jsem to viděl, teď chci říct, no, právě, vůbec jsme to ani neznali. Co se týče toho německého ekonoma, tak ten prohlásil, zaprvé, že Česká republika na tom bude úplně nejhůř, protože my jsme na ruském plynu závisí z 97%. A 97% je opravdu hodně. A to pro nás je to likvidační. Je to likvidační. A já si vůbec netroufnu odhadnout, co budeme dělat, co bude dál. Já tady nechci nikoho strašit. Já doufám, že český člověk je natolik šikovný, že si poradí. Ale sám z toho mám obavu. Já taky. A navíc ten německý ekonom, a nejenom on, i Francouzi to říkali, že to bude znamenat, pokud neustoupí Evropa a nepřijme ty návrhy. Což se nestane samozřejmě. Takže to znamená ekonomický kolaps Evropy, což v podstatě velmi nahrává Spojeným státům, který nás do toho uvrtali. Vladimíre, ty máš strach, že nebudeš mít čem topit, že ti bude zima, že budou blackouty. Nic z toho neděli, zase na druhé straně jsme lídři v sankcích, to by tě mělo hřát. Ano, jsme lídři v sankcích. No, my máme například velmi skvělou předsedkyni sněmovny, která velmi jednoduše řekla, že tady, když nebudeme smět topit a nebudeme mít čím topit, no tak si máme vzít ještě jeden svetr na sebe. Dva svetry. Já bych chtěl říct, že jsem slyšel názor, že by neměl být vůbec v politice. Že by měly být v politice, že kdyby ženy vládly světu, byly by premiérkami, prezidentkami, tak by nebyly války. Ale to by nesměly existovat ženy jako paní Černochová, která je podle mě největším válečným štvácem. Kdyby bylo po jejím, tak už jsme dávno vstoupili do války s Ruskem. No tak já se budu teďka paní Strasové to samý. Jo. My bychom si tady spolu nepovídali teď, kdyby paní Černochová měla tu moc. Tak, vážení přátelé, teď je místo pro vás, to znamená, že vy můžete psát SMSky, teď se na ně podívám, na telefoní ještě jednoho zopakuju, 731 720 756 a já se podívám na první SMSku, která došla a říkám, můžete i telefonovat, tak já přečtu první SMSku. Odpověď je přeci jasná, to je na tu naši otázku. Ano. Co začne USA, je demokratické a správné. A co Rusko udělá, je agresorní. Dokud Rusko neodevzdá anglosasům své zdroje a pozemky, bude vždy agresivní stát. Tak, aby s posluchačem budeme souhlasit, nebo zase s ním budeme hádat? Že já bych s ním souhlasil, protože ono to tak je. Ano. Mezi náma Milane, teď už 200 let, minimálně 200 let, usiluje Evropa, především anglosasové, protože anglosasové jsou za vším, Angličany především, tak usiluje o získání ruského nerostného bohatství 200 let. Byly to kvůli tomu obědy války, všechno. Takže je to celkem jasné. To je známý fakt, že Amerika vždy udělá v nějaké zemi geologický průzkum a geologickým průzkumem zjistí, že je v dané zemi přebytek nafty a málo demokracie, kterou je nutno tam importovat. A tak je to možná i s tím plynem, protože Německo, jak jistě víš, odebírá veselé ruský plyn.
a potom nám ho prodává. Ale to už není, pozor, ten ruský plyn. Ten už prošel určitým procesem demokratizace v Německu, za kterou demokratizace toho plynu my si musíme připlatit. A ten nezávadný, demokratizovaný plyn si teprve smíme koupit, protože ten už smíme použít. Už je z něj odstraněna ta agrese ruská. Přesně tak, i když to je o 30 až 50% dražší. Že teď, jsem se snažil to trošku zlehčit, ale, no, ale my se nesmíme, ale ono je to tragické. Je to v podstatě to tak. No. Takže jdeme na další dotaz. Dneska Ukrajinu přece přirovnávají k Mnichovu a přitom tehdy ti naši jakože spojenci tvrdili, že pokud se budeme bránit, tak budeme prohlášeni za agresora a dnes ti stejní tvrdí zase opak, že agresorem je Rusko, píše Morris. Oni nás prostě před tou druhou světovou válku, to je pro pana Morise, neoznačovali za agresora, ale dokonce prohlásil pan Neville Chamberlain, že pokud by se Československo tehdy chtělo bránit, takže bude prohlášeno za viníka druhé světové války. Tak, a vezmeme teď telefon. Z Ruska je telefon, takže prosím, slyšíme se. Zdravím vás, pane Kapál, Milan. Jo, zdravíme. Dobrý den. Já jsem teď v Novorosijsku. Ano. Všechno, co pan Zadělák říkal, tak je pravda. Já byl předevčírem v Kerči, takže na tom mostě jsou fronty, ale to jsou všechno dovolený tam a zpátky. Ano. A mě by se zajímalo, pane Zadělák, jestli se povedlo se vám udat ty dokumenty, co jste tady natočil na Krymu a takový, jestli jste to nabízeli našim televizím. Ano. Tak, A jinak, ano. Jinak ještě jsem vás chtěl pozvat, kdybyste jel okolo Novorosijska, protože tady jsme, taky pár Čechů tady jsme, takže, a jsou tady zajímavé věci, jako české vesnice a historie tady taky zajímavá. Ano. A jinak nechci zdržovat a děkuju. Když budu mít možnost vaše pozvání, rád přijmu, děkuji za dotaz a naslyšenou. Jo, pan Kapal má spojení, tak jo, děkuju, naschle. Taky, naschle. Tak já se pokusím posluchači odpovědět. Já jsem nebo společně s kolegou Karlosem jsme natočili mnoho materiálů a my jsme přímo z Doněcku z hotelu, kde fungoval internet nějakým zázrakem, odesílali 2 až 3 reportáže každý den do mexické televize. Mexická televize nám odvysílala úplně vše, co jsme natočili a dokonce jsme byli ze strany mexické televize chváleni jednak za technickou úroveň, která byla zpracována teda ve válce, že za těch podmínek, tak ale i za objektivitu, protože Mexiko to vnímalo jako velmi objektivní reportáž. Z toho materiálu, který jsme natočili a nepoužil se pro vysílání mexické televize pro krátké reportáže, tak jsme sestavili dokument, několik dokumentů, několik reportáží, které jsme nabídli i české televizi. Česká televize se na materiály podívala, ano, kousíček odvysílala, ale zajímala je jenom ta část, kde jsme byli vlastně proruskými separatisty omylem zajati. Byli jsme obviněni ze špionáže pro NATO. A celá situace se zanedlouho vysvětlila, protože generál Bacurin, který nás v té době vyslýchal osobně, zjistil, že nám podepsal vlastně den předtím vojenské akreditace a kdyby usoudil, že jsme špioni, tak by musel sám uznat, že podepsal akreditace špionů, což samozřejmě nemohl. Samozřejmě jsme nebyli špioni, takže odvezl nás za trest na svoji tiskovou konferenci, která byla v Doněcku na náměstí Lenina a tu tiskovou konferenci jsme museli jakože za trest natočit. Tak ale to je jediný úsek, který zajímal českou televizi, jinak nám bylo řečeno, že velmi zajímavé materiál by velmi brutální, ale že bohužel jsou v rozporu s českou zahraniční politikou a bohužel je česká televize nemůže odvysílat. Ano, protože tam bylo vidět záběr v Doněcku, jak ruské vládní zbraně útočí na civilní cíle a to se samozřejmě... Ukrajinské vládní zbraně útočí na civilní cíle v Doněcku. To se samozřejmě nehodí. Takže oni vás vzali jenom to, co se jim hodilo do krámu, ano, to jednostranné. To, jak nás zajali, to se odvysílalo. Ano. To jsme se hovořili potom, jenom posledně, když jsi tady byl. Ano. Zeptám se tě jinak, Milane. Co se týče teďka na tu mexickou televizi. Jak se tam
ti pracovníci té mexické televize za objektivitu pochválili. Jak se oni dívají na celý ten konflikt? Skrz prsty. Oni, já nevím, jak se na to dívají teďka v tuhle chvíli. Nemám úplně aktuální informace z Mexika, ale v té době, kdy jsme byli, tak je to zajímalo velmi okrajově. Ano, protože televisa, mexická televize, Televisa, ona se tak jmenuje, je vlastně největší latinskoamerickou televizní společností zpravodajskou, soukromou. A oni cítí jako si povinnost vysílat leč okrajově, ale zpravodajství z celé planety. A nedá se říct, že by ten konflikt na Ukrajině nějak extrémně zajímal. Oni to vnímají tak, že je to prostě daleko. Představ si, že vypukne válka někde v Mexiku, mezi Argentinou, Uruguay, Paraguay, nevím. Jak moc nás to bude zajímat? V podstatě vůbec, že jo? V podstatě budeme chtít vidět jenom, kolik tam je mrtvých, jak brutální to je, ale jak to tam dopadne a kdo má pravdu, nás vůbec nezajímá. A takhle podobně k tomu přistupuje Mexiko. Přesně tak, jak jsme my přistupovali třeba válce k Iráku. Ano. Ta byla velice brutální. Ale byla daleko. Ale byla daleko. Jo, to samé se podívej na to, jak teďka se to děje v Sýrii, že tam neustále tam Turci zabírají území, provokují, utlačují ty Kurdy a u nás to nechává každého v klidu. Jo? Ale představ si, že by s Kurdy nebo s někým z té oblasti začalo bojovat Rusko. No tak to chvíli nás to začne zajímat. Přesně tak, přesně tak. Je to, a to není žádný rusofilství, to je konstatování faktu. Ano. Jo, protože tady ten, ono už, jak jsem to říkal, 200 let je Rusko nepřítelem světa. Oni to o sobě sami vědí. Mm-hmm. Že, protože oni totiž, teď se odkazují na paní Albrightovou, která by se měla smažit v pekle, tak ta prohlásila, že Rusko má 70% zásob, světových zásob nerostných bohatství, od ropy přes plyn až po další nerostné bohatství. A je nemravné, že toto velké nerostné bohatství vlastní jeden stát a že by to mělo patřit všem, ponejvíce Spojeným státům. No, samozřejmě z logiky věci, to dá přece rozum. Ale Vladimír, než jsme dostali posluchačský dotaz po telefonu, tak ty jsi teď četl nějakou SMSku, na kterou jsme úplně nestihli odpovědět. Můžeme se k ní případně vrátit? Vrátím. Dneska Ukrajinu přece přirovnávají k Mnichovu. Ano. A přitom tehdy ti naši jakože spojenci tvrdili, že pokud se budeme bránit, tak budeme prohlášeni za agresora. A dnes ti stejní tvrdí zase opak, že agresorem je Rusko, psal Morris. A já jsem na to odpověděl, že nejenom, že nás chtějí prohlásit za agresora, ale za viníka druhé světové války. Tak jestli k tomu něco máš, tak prosím. No, já úplně nevím, jak na tuto otázku odpovědět. Tady určitá analogie s tím Mnichovem je, protože já když říkám, že by se Ukrajina neměla vyzbrojovat, tak je mi odpovídáno některými lidmi. A to chceš, aby Rusko vyhrálo? Ty chceš prostě, aby Ukrajina prohrála a vzdala se? Tam tu analogii vidím, že my jsme se taky vzdali de facto bez boje, když nás hitlerovské Německo chtělo obsadit. A možná, že tím, že jsme se vzdali bez boje, jsme nedopadli tak jako Polsko, že naše hlavní město nebylo v ruinách, že tady nezahynulo tolik lidí. Ano, museli jsme se kousnout, hodně vydržet, ne teda konkrétně my, ale ti lidé, kteří tady tehdy žili. Ale Česká republika z toho vyšla bez větších ztrát. Teď to říkám velmi obrazně, protože ztráty tady byly. Byla tady okupace, fašisti, popravy a tak dále. Ale nebylo to tak strašné, jako třeba v Rusku nebo v Polsku, kde ty státy s tím fašismem bojovaly opravdu. A za což bychom jim měli být dneska vděční. U nás jsme měli v podstatě 360 tisíc mrtvých a následně 24 tisíce lidí zemřelo do roka po konci druhé světové války na následky mučení a koncentračních tábor a tak dále. Takže se dá říct, že jsme měli celkem zásluhou té války a okupace, tak jsme měli 384 tisíc obětí. Na druhou stranu, to si správně řekl, Poláci totiž měli percentuálně
největší počet obětí z druhé světové války vůbec z celého světa. Protože šli do toho otevřeného konfliktu s tím Německem, které bylo podstatně silnější, že jo? Oni měli samozřejmě fiskálně, či počty, tam bylo největší počet obětí bylo v Bělorusku. A vůbec tehdejším Sovětským svazu. Ale Poláci, když to vemeš percentuálně, tak oni přišli o 17,6% veškerého obyvatelstva. Protože z jedné strany napadlo Německo, z druhé Rusko. A na druhé straně tehdejší Sovětský svaz, který měl 27 milionů mrtvých, ale bylo to, že bylo ohromný, takže to bylo jenom 14,8%. Ano, já těm lidem, kteří se mě na to ptají, jestli chci vlastně, aby Ukrajina prohrála, aby dovolíme Rusko, aby zvítězilo, tak já jim odpovídám, nevím, jestli jim odpovídám správně, tím se nejsem jistý, ale jinou odpověď nemám. A řeknu, že za tu, že vlastně ten počet těch obětí, ty mrtví lidé na obou stranách, za to nestojí. Já bych byl pro mír i za tu cenu, že by Ukrajina, nechci říct přímo prohrála, ale kdyby byla alespoň ochotná jednat s tím prezidentem Putinem o příměří. To znamená, že by se mohli zastavit boje, sednout se k jednacímu stolu a pobavit se trošku o tom, zdali ten Donbas, Krym a východ nestojí za to přenechat tomu Rusku, nechat se zbytek té Ukrajiny, ale bude klid, nebudou umírat lidé. A jak říkám, potom už se do konce světa můžu bavit o tom, kde ta hranice bude, kde by neměla být, kde by mohla jaký být budou a tak dále. A jaké budou vztahy, přesně, teď se to řekl správně. Já to totiž tvrdím od samého začátku, já jsem proti každý válce. Ano. Já jsem proti tomu, já to vždycky říkám na krásným příměru, co vymyslel pan Jiří Suchý v té krásné písnice Tulipán, když zpíval, že ho mrzí, že když kvůli pánům se lidi začnou mezi sebou prát, že to neprospívá, ale vůbec tulipánům. A abychom se nezlobili, že má kytky rád. Ono to bylo alegoricky, ale pravda. Já to tvrdím furt. Takže mě ta válka připadá, mně je úplně jedno, abych se tím přiznal, Milene, jestli by ta válka měla skončit porážkou Ukrajiny nebo porážkou Ruska. Mně to je úplně jedno. Přesně mě vadí to zbytečné umírání lidí, mladých lidí, ano, civilistů, dětí a neskutečné utrpení. Ti lidé, kteří tu válku jakýmkoliv způsobem podporují, chtějí, aby Ukrajina za každou cenu vyhrála, tak to jsou lidé, kteří nikdy ve válce nebyli. Já bych jim přál, aby si vzali zbraň, neprůstřelnou vestu, helmu a šli si na 14 dní lehnout do toho zákopu, aby na ně ta druhá armáda střílela. Nebo aby minimálně měli syna nebo někoho z rodiny v té válce. Oni by možná změnili názor a začali by jednat o míru, ne o tom, že musí Ukrajina za každou cenu vyhrát. Co to je za každou cenu? Co je to ta každá cena? Totální vyhlazení ukrajinského obyvatelstva? Nebo válka, co je to ta každá cena? Za každou cenu musí vyhrát? Já ti řeknu, co to je každá cena. Válka Spojených států s Ruskou federací do posledního Ukrajince. Ano, podívej se, jak my teďka draze platíme to, že za nás musí Ukrajina vyhrát za každou cenu. A pro nás je ta každá cena, opravdu každá. I to, že nebudeme mít čem topit, že nebude elektrika, že lidi nebudou mít na splátky, že si nebudou moct koupit ani základní životní potřeby, že už potraviny se začínají prodávat na dluh. Tak to je ta každá cena. Tak ta cena je pro mě osobně už moc vysoká. Ale ono to je nejenom u nás. Samozřejmě podle ekonomů, třeba Jacques Piketty, francouzský ekonom, řekl, že, myslím, že se jmenuje Jacques, nebo přesně jméno nevím, ale Piketty určitě, že nejvíce to odnese, tento konflikt a ty sankce, právě Česká republika. Odneseme to víc než Slovensko, víc než Polsko, odneseme to nejvíc my Česká republika. Ano, protože my máme největší závislost na ruských surovinách. A naše vláda dělá ze všech vlád ještě navíc pro obyvatelstvo nejmíň, pokud jde o tu energetickou krizi. Takže my jsme nejvíc závislí, ale vláda dělá nejmíň. Jak to může asi dopadnout? No ale ono to je, říkám, já jsem se dneska dočetl, že třeba ve Švýcarsku taky chtějí omezovat vytápění a šli ještě dál. Naši tvrdí, že se od vytápění musí omezit na 18 stupňů a to jenom v těch činžácích a v těch bytech.
u soukromých domů to nemůžou kontrolovat, protože ty lidi si seženou topení mimo tyhle ty komodity. Když to ve Švýcarsku, tam vydali, že se nesmí topit ani ve soukromých domech, jak to budou kontrolovat, nevím, ale že jim za ten překročení těch tý teploty a mají tam, četl jsem, že tam má být jenom 15 stupňů, takže tam budou vysoké pokuty a vězení. A to už opravdu hraničí se snahou o nepřežití evropského obyvatelstva. Já úplně nevím, co ti v tuto chvíli na to mám říct, protože já jsem v šoku, kam až to Evropská unie, protože celá Evropa dotáhla. Švýcarsko jsem považoval za velmi vyspělou zemi s velmi vyspělým sociálním systémem, lidé tam mají vysokou životní úroveň. A teď se o tebe dozvídám, že když si zatopí, tak budou vězení. Takže zatopit se doma je ve Švýcarsku trestný čin, za který může jít člověk do vězení. No já doufám, že to není pravda. No já taky doufám, že to není pravda, ale já jsem to čet. Jo, ono faktem je, jak jsem koupil, tak prodávám. Vladimír, já jsem poslední dobou četl tolik nesmyslů v našem tisku, že jsem úplně klidný už. No na druhou stranu, ale ono to s tím vytápěním, prosím tebe, a to je ověřený fakt. Zdeněk Chytr z Berlína tak říkal, že v Německu už v Berlíně konkrétně je opatření, že se dělají, kde mají smějí vytápět taky jenom na málo stupňů. Dokonce se tam bude v některých bytech a domech jenom temperovat. To znamená, to jsou asi 3 stupně, aby to nezamrzlo. A že jsou tam připravené haly a místa, kam se ty lidé budou moci uchylovat na noc, aby se ohřáli. Ano, Vladimíre, pojďme si to shrnout. Evropa se dostala do situace, kdy má nedostatek základních surovin, jsou ohroženy základní potřeby obyvatelstva. Pojďme si říct, proč. Osobně si myslím, že je to proto, že Evropa si, jak už jsem zmínil, tu ukrajinsko-ruskou válku adoptovala. Že jsme se do ní zapojili víc, než bylo potřeba. Ano, bylo to ze začátku moc hezké. Ukrajina musí vyhrát, agresor nesmí zvítězit. A my jsme se do toho zapojili takovým způsobem, že v podstatě teďka my potřebujeme pomoc. My potřebujeme zachránit. Ale není kdo by to zachránil. Protože kdybychom se nestali lídry v sankcích, do té politiky nebo do té války se tolik neimplementovali, tak by tyto starosti, které teď řešíme, vůbec jsme nemuseli řešit. Protože já neříkám nepomáhat Ukrajině, nepomáhat lidem. Ano, jsem proto pomáhat uprchlíkům z války, ale opravdu z války. Jenom ano, morálně tu válku odsoudit. Ale to by podle mě stačilo. Tak jako jsme to dělali ve všech válečných konfliktech, které si pamatuju. Že jsme to odsoudili, pomohli jsme uprchlíkům a tím to pro nás skončilo. Ne, naše vláda musela jít ještě dál, musela být lídrem, vymýšlet další a další nesmyslné sankce, které mají v konečném důsledku dopad právě na naše obyvatelstvo. Takže děkujeme, vládo, sláva Ukrajině. Tak já jdu na další otázku. Dobrý večer. Na YouTube jsou reportáže zahraničních agentur, například indických, kde ukazují masivní nasazení Rusů na obnově obytných domů, doslova celých bloků v Mariupolu, a je patrné, že mnohé prostě staví od základu nové. Občané tam hovoří o tom, že ty domy byly zničeny ukrajinskou palbou a děkují za osvobození. Měl by host případně nějaké informace k tomuto, co u nás je účelově zatajováno, ptá se Jirka z Pardubic. Ano, děkujeme Jirkovi z Pardubic. Nějaké informace k tomuto tématu samozřejmě mám. Je pravda, že Rusko investuje nemalé prostředky do obnovy těch území, které už oni dobili, které už považují za svoje. A první, co dělají, že obnovy infrastruktury, staví domy. Ale to se děje nejenom v těch jakože osobozených území nebo dobitých území, abych byl přesný. To se děje i na Krymu, který byl řadu let pod ukrajinskou správou, a sami obyvatelé Krymu říkají, Ukrajina všechno jenom brala, všechno ničili, teďka to přišlo Rusko a podívej se kolem sebe, všude se staví domy, moderní silnice
a to Rusko sem dává opravdu ty investice a zrovna tak to dělá i na těch územích, které už dobylo. A to je pravda, viděl jsem to na vlastní oči, nebyl jsem přímo teda v Mariupolu, ale byl jsem na těch územích, které už Rusko považuje za vlastní. Ano, všude se buduje. Například jsem dostal informaci, když jsem tam byl, o těch hranolkách, jak jsem hovořil, že tam neteče voda. Voda tekla, ale já jsem to chtěl ověřit, jestli na tom přece jenom není něco pravda, jestli tam nebyl nějaký problém s tou vodou. A ano, byl tam problém s vodou. Když začala válka, tak ruská armáda vyhodila do vzduchu přehradu, myslím... Ukrajinská armáda na začátku války vyhodila do povětří přehradu na řece Dněpr, odkud byly zásoby vody na Krym. Ale bylo mi to upřesněno, to se nedotklo civilního obyvatelstva. A zasaženy, pitné vody tedy. Pitné vody. Zasaženy byly jenom některé průmyslové podniky a hlavně zemědělství. Ale když Rusko zase tu oblast dobylo zpátky, tak první, co udělali, že obnovili tu přehradu a obnovili dodátky pitné vody a od té doby je všechno s pitnou vodou v pořádku. Jo, takže to Rusko ty škody napravuje, má tu tendenci je napravovat. Do jaké míry se jim to daří, těžko říci, ale tu snahu rozhodně má. A to, co píše posluchač, že Rusko se snaží ty škody napravovat, budovat novou infrastrukturu, stavět budovy, tak to je pravda, to mohu potvrdit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už si můžeme povídat. Dobrý večer, tady Eva z Moravy, já hosta pana Zaděláka. Děkuji, dobrý večer i vám. A já teda jsem bohužel neslyšela úplně všechno, takže možná se omlouvám, pokud už jste o tom mluvil, ale chtěla jsem se zeptat, protože v televizi nás neustále, jako nám tvrdí, jak Ukrajina zahájila tu protiofenzivu Chersonu a jak se jim daří, tak jsem chtěla vědět teda, jestli je to pravda nebo ne, jak to teda ve skutečnosti je. A pak jsem měla ještě jeden druhý dotaz, jestli můžu mít, jestli jste třeba neuvažovali natočit reportáž, aby se třeba i v cizině dozvěděli o tom případu slovenského občana, pana, myslím, Hanbálka, ano, Hanbálek, který vlastně měl zmražený všechny ty účty a sebraný majetek a pas sebraný jenom proto, že byl člen nočních vlků. Tak mě zajímalo tady to, jestli jste třeba neuvažoval o tom tady tu kauzu jakoby zmedializovat ve světě. No, jinak samozřejmě, teda děkuji za pořad a budu poslouchat v rádiu, ano? Děkujeme, krásný večer, děkujeme za dotaz, taky. Naslyšenou. Naslyšenou. Tak pokud jde o pana Hanbálka, tak já nemám problém s tím celou tu kauzu natočit reportáž, zveřejnit. Otázka je, které médium je schopno tuto reportáž odvysílat. A tak, aby to záleželo na samotném panu Hanbálkovi, jestli byl ochoten se mnou spolupracovat a zúčastnit se natáčení. Paní se ptala na tu mexickou televizi, jestli by byla ochotná něco odvysílat. Ano. Pokud bychom byli konkrétní, mexická televize, nevím, neptal jsem se ještě mexické televize na to, ale myslím si osobně a musím říct, že asi ne, protože pro Mexiko to není téma číslo jedna. Mexiko zase... Není to pro ně tak zajímavé, je to malá kauza, daleko od nich a myslím si, že nebudou chtít reportáž malá na tohle téma. Není to válka, oni i tu válku vnímali velmi okrajově a chtěli dvě kratoučky, tři reportáže denně, přitom to byla válka a tohle je v podstatě proti té válce nepatrná kauza. Myslím, že tam... A připomíná, jak byla ta první otázka od paní... Teďka nevím, vždycky jsou ty dvě otázky, tak je to problém, protože na tu první zapomeneme. Paní říkala, nevím taky. My si to musíme psát, ale myslím, že zvoní telefon a tentokrát, pokud budou dvě otázky, napíšeme si. Tak vemu další telefon. Šťastná, dobrý den z Ostravy. Dobrý den. Já vás zdravím, pánové, a moc bych chtěla poděkovat za ty úžasné informace, objektivní, a moc se těším na ten rozhovor a mám dotazy tak trošku dva. Zase dva, prosím vás, vždycky jeden, my ten druhý potom zapomeneme oba. Pokusíme se ho nezapomenout. Koho? Jo, ty dva dotazy. Tak napřed řekněte první a my vám odpovíme. Tak.
Jo, to nebudou těžké, to budou lehké. Jenom, jestli pan Zelňák neuvažoval, že jestli by emigroval, jestli se to vůbec dá. A za druhé, jestli Rusové, jak mají názor na Čínu v této situaci. Ano. Dobře. O emigraci jsem jenom neuvažoval, teda to musím říct. Jo, já budu poslouchat, já jenom jsem chtěla doříct to, co jste řekli, že kdyby ženy vládly, tak by vlastně nebyly války, ale státy by mezi sebou nekomunikovaly, se říká. Ano, to je možné. Tak pěkný večer, budu poslouchat, nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Tak to si odpověděl první otázku, že si neuvažoval o emigraci. A teď ten druhý dotaz. A ten druhý dotaz, co říkají Rusko, Rusové a lidi tam na Čínu. Oni o Číně zase tak moc nehovoří, vnímají Čínu jako potenciálního obchodního partnera a případného vojenského spojence. Oni mají podepsanou na 30 let obchodní a vojenskou smlouvu, to je podepsal Xi Jinping s Vladimírem Putinem, ovšem na druhou stranu já jsem se dočetl, a nevím, jestli je to pravda, možná, že budeš mít lepší informace, že i některé čínské banky zmrazily ruským oligarchům účty, které tam měli u nich. Ruské? Oligarchy. Rusko zmrazilo vlastním oligarchům? Ne. Čína. Jo, Čína, jsi řekl Rusko. Tak pardon, vidíš zase. Čína, tak... že zmrazila dokonce některým oligarchům účty. Hele, slyšel jsem to, ale zase je to informace, kterou jsem jenom zachytil z médií, takže ji nemůžu ani vyvrátit, ani potvrdit. Opravdu nevím. Zachytil jsem to z médií tak jako ty. Já? Přesně, já nemám žádný. Když jen já byl v Číně, tak tato situace ještě nebyla. Minane, další otázka. Dobrý večer. Prosím, máte info, jak je skutečný důvod vypnutí plynovodu? Děkuji za odpověď. Pálková. Paní Pálková se ptá. Tak zdravíme paní Pálkovou. A skutečný důvod, to je velmi těžké specifikovat. Já si myslím, že osobně si myslím, že tentokrát má náš mainstream pravdu, že to je reakce prezidenta Putina a Ruska na naše sankce. A upřímně řečeno, divím se, že to Rusko a prezident Putin vydrželi takhle dlouho nám dodávat plyn, přesto, že jsme zvyšovali sankce, vymýšleli největší nesmyslné sankce a přesto jsme ten plyn zatím dostávali. Ale já to chápu jako naprosto logický a předvídatelný krok Ruska na, jako odpověď na sankce proti Rusku, které uvaluje Evropská unie. No a já bych ještě dodal jednu věc, ten důvod, proč to udělali. Protože ty sankce už přerostly snesitelný rámec toho, co ruská veřejnost snese. Protože já jsem se dočetl, že ruská veřejnost už na Vladimira Putina řekl bych, naléhala a nabádala ho, aby přestal být tak velkorysý, protože oni mají speciální denacifikační operaci na Ukrajině, ano. Ale Rusko dodává na Ukrajinu jak ropu, tak plyn. Tady si úplně nemyslím, že to je pravda. Ještě jednou, když jsem byl přemnul, ty jsi reagoval hned na začátku. Ten důvod, ano. Jsem říkal, že to je veřejné mínění, ano. Které na Vladimíra Putina... Tady si nemohu souhlasit, protože veřejné mínění, speciálně na Krymu a vůbec i v celém Rusku, je takové, že oni prezidenta Putina milujou. Oni bezpodmínečně schvalují všechny kroky, které dělá, včetně té operace na Ukrajině. Ale to ano, ale že je moc, moc dobrotivý. Jo, že vůči těm sankcím Evropy, že neodpovídá adekvátně. Tlačili ho do toho. Tohle jsem tam nezaznamenal. Oni naopak mají tendence se těm sankcím vysmívat a baví se tím, jak oni sami říkají, že jde o boomerang efekt, že my vymyslíme sankce proti Rusku a potom oni se dívají, jak ty sankce dopadají na nás. Přesně tak. Ale oni sami říkají, že ty sankce jsou jim k smíchu.
že vlastně na ně nemají téměř vůbec žádný dopad. Ano, něco se díky sankcím zdražilo, ale kdybych je měl citovat, jedná se o lehký diskomfort, který lehce přežijeme. Takhle obyvatelé vnímají dopad těch sankcí. A já jsem tam osobně nezaznamenal nic z toho, co jsi říkal, že by obyvatelstvo vytvářelo na prezidenta Putina jakýkoliv tlak ohledně sankcí. Oni schvalují to, jak prezident Putin postupuje. Oni dokonce vnímají to, že Putin vymyslel asi 20-letý plán ekonomický. Oni vnímají to, že on ho dodržuje, oni ho v tom podporují a proto vlastně nechtějí jiného prezidenta, než je prezident Putin. Protože já jsem oponoval tím, že prezident Putin vlastně umožnil podepsání zákona, který mu umožňuje, aby byl vlastně tak dlouho prezidentem. Oni mi to takhle vysvětlili a říkám, ale já to nepovažuji za úplně demokratické, kde může jeden člověk prostě takhle dlouho vládnout. A oni říkají, není to úplně demokratické, ale je to výhodné pro nás jako pro Rusy. Protože on má určitý plán a on ho plní. Protože my to vidíme, jak se ta naše situace zlepšuje ekonomicky. A kdyby nastoupil každých 5 let nový člověk, nová vláda, tak, jako je to u vás v Evropě, tak ta vláda neumí nic, je nová, všechno se musí učit a byl by tady takovej bordel, jako je u vás v Evropě. Přesně tak. Tak ano, teďka, ano, ano. Co na to mám říct tam, že... Tak, můj další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já se chci zeptat, jaký je přesně ten 20. plán Vladimíra Putina. To je vše, díky zatím, naschle. Tak, díky, naschlenou. Ten 20-letý plán, hele, úplně přesně ho neznám, ale zhruba obsahuje to ekonomický rozvoj toho Ruska. To znamená, on řekl například, že třeba do 5 let vybuduje infrastrukturu na Krymu, že budou do 10 let kompletně obnoveny všechny hlavní komunikace na celém Krymu a že bude dokončena výstavba nových bytů do roku 2030. Například. Jo, tak to on. A ty Rusové, já tam nevím úplně přesně ty detaily, ale ty Rusové, ty běžní lidé, ty to vnímají tak, že to, co on řekl, že třeba do roku 2022, který teďka, bude tolik a tolik kilometrů dálnic a to se opravdu plní. A oni to vnímají tak, že on plní svůj slib a věří mu a chtějí mu dát tu možnost, aby uskutečnil všechno, co slíbil. Protože oni mu věří, že to splní. Mm-hmm. A proto nechtějí, aby se ta vláda změnila. Protože ta nová vláda už by to nemusela splnit. Takže oni věří, důvěřují tomu prezidentovi a chtějí mu dát možnost, aby dokázal to, co slíbil. Jestli to opravdu splní, ukáže budoucnost. Další den. Dobrý večer, vážení pánové. Já otevřeně říkám, že si přeji, aby Rusko brzy vítězně ukončilo speciální vojenskou operaci a denacifikovalo Ukrajinu, píše Olga Králová z Dobrovnína. Já bych to upřesnil, já jsem téhož názoru. Těžko říct, že si přeji, aby Rusko vítězně ukončilo svoji operaci. Pro mě je spíš důležité, aby ji ukončilo. Jestli vítězně nebo nevítězně, je v tuto chvíli pro mě osobně úplně vedlejší. Pro mě je prioritní, aby ukončilo, aby byl konečně mír, protože já říkám, i Rusové to říkají, že s Ruskem se nedá bojovat, s Ruskem se musí obchodovat. Tohle podepisuju. Ano, já jsem taky už z historie je známo, že pan Klausewitz prohlásil, že Rusko se nedá porazit. Ano. Ale Rusko ten konflikt vyvolalo a Rusko by ho mělo ukončit. Jestli vítězně nebo ne, to už je otázka pro další diskuze. Proč ta válka vlastně vznikla, proč tu operaci zahájili, to je další diskuze, ale Rusko ji začalo, mělo by ji ukončit a to co nejdřív. Tak tady otázka, ale ta není podepsaná, tak to já se anonymní otázek tak mu další. Dobře. Paní se ptala, jak to je s protiofenzivou u Charkova, kde UK údajně velmi vítězí, píše Ladislav. Pane Ladislave, díky, to byla ta druhá otázka, na kterou jsme zapomněli. Děkujeme, pane Ladislave, za připomenutí. Tak je faktem, to jsem si tam ověřoval nedávno, že Ukrajinci opravdu udělali ofenzivu. Opravdu se jim podařilo udělat jakýsi malý, z mého pohledu z vojenského hlediska, zanedbatelný průlom. Obsadili některé, říkám, malé a neúplně důležité vesničky. Ale to vítězství je prodáváno jako obrovské vítězství, jako kdyby to byly velké město. A byl to Charkov anebo Cherson? Cherson.
Tak, paní Siptana, tady omyl... To je podobná situace, oni to dělali na několika, na několika místech střídavě. Tady se pan Vladislav zase ptá, jak to, že měli dělat odvojeně u Chersonu, probíhá, nebo je to výmysl? Taky mě to velmi zajímá. Není to výmysl, není to výmysl, je to pravda, probíhá tam jakási ukrajinská ofenziva. Ale tady by to chtěl upřesnit. Ofenziva by měla být, ta už proběhla před několika týdny, první část ofenzivy, takový úder, který by měl umožnit rychlý průlom a obsadit nějakého území. Ale tady úplně se to nedá považovat za ofenzivu. Ukrajina tam spíš zvýšila nějaký tlak na ruskou armádu a ruská armáda více či méně tomu tlaku odolává, ale ten tlak je přechodný a ukrajinská armáda nemá dost sil na to, aby ten tlak mohla stupňovat. Jo, takže tam dochází k nějakému přechodnému dobytí nějakých území a v okamžiku, kdy dojdou lidské zdroje a munice, tak ruská armáda poměrně snadno to území dobije zpátky. Rusko to i přiznává, že došlo k nějakým územním ztrátám, ale současně říká svým lidem, buďte v klidu, dobijeme to zase zpátky. Rusové sami vnímají tyto přetahovačky na těch hranicích jako určitou taktiku prezidenta Putina a ruské armády. Oni věří tomu, že když Rusko udělá nějaký ústupek, od někud se stáhne, že to je součást taktika ruska. Jo, oni tomu věří. Těžko posoudit z naší pozice, jestli tomu tak je, nebo ne. Je faktem, když to shrneme, faktem je, že Ukrajina stupňuje tlak, snaží se o nějakou ofenzivu, ale ta ofenziva není zas tak úspěšná a tak účinná, jak se u nás říká. Tak, vážení přátelé, poslední slova válečného zpravodaje Milana Zaděláka. Teď si to řekl, jako kdybych umřel, poslední slova. Poslední slova v tomto pořadu. Tak, děkuji. Protože už máme po 21. hodině, ono to uteklo opravdu jako voda. Ano. Takže já vám děkuji za vaše dotazy a Milanovi děkuji, že vážil cestu sem k nám do studia. Přeji mu šťastný návrat. No a jakmile někde zase se dostane tam, kde nějaký ten konflikt a bude o tom točit pro tu mexickou televizi nebo pro jinou televizi třeba nějaké materiály, no tak se určitě ozve a určitě si uděláme další pořad. Sliboji a já moc krát děkuji za pozvání a všem posluchačům přeju klidnou, krásnou noc. Dobrou noc. Tu je náš svět, určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět, nemůžem pořád odpouštět. Chtějí v nás všechno utopit, prostě jim smrdíme, nesmíme v ničem ustoupit. Jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasitý jsme, jenom nemít strach. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí a zdravý rozum přece povely nedává. Tímhle se užírat je hrozná představa. Náš svět určí vše správné věků sled. Tohle to je náš svět, nemůžem pořád odpouštět. Sud nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám.
doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen oko za oko, náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, že tu jsme dospělí, zase tak nejsme.